is, Doc? Jan Masaryk, Czechoslovak ambassador in London. His father founded the country. Prezident Československé republiky konal dnes. Francouzi s Brity nám doručili ultimátum. Žádají nás přijmout návrh na odstoupení všech oblastí s německou většinou. That is absolutely unacceptable. Potřebuju tě na své straně. Můžu s tebou počítat. Your hospital is the only place I ever felt good. You haven't got a drink? I'm forbidden to drink. To the world's last home. We must stand up to evil in time. Because then it could be too late. Jste? Chtějí válčit? Jen blázeň se postavil dvěma mocnostem na jednu. Já ve válce ještě nejsem, ale vy ano, excelence. Lidi musí vědět, že Československo trvá a bez tvého jména to nepůjde.